Dvě holky, jedno auto, jedna vášeň. Ahoj, já jsem Markéta. A já jsem Magda. A společně jsme Czech Vibes. No a toto video bude o tom, jak cestujeme po jeseníkách. Jsme dvě cestovatelky a fotíme českou přírodu. A společně se seriálem Škoda není doma vás vezmeme na ty nejkrásnější místa v České republice. Když jsme minulý víkend jeli do Jeseníku, tak nám došlo, že dva obyvatele na kilometr čtverečný občas úplně stačí. Mrkejte! Takže právě teď se nacházíme na Rejvízu a jdeme k Mechovým jezírkům, kde uděláme nějaký krásný kompozice a pojedeme směrem dál na Praděč. Pradět. Úplně celý pro sebe. Já jsem úplně mokrá, protože Markéta. Teď vás vezmem na naše oblíbené místo. Rešovské vodopády. Posaďte se za volant, nadýchněte se svobody a rozjeďte se tam, kam se vám právě bude chtít. Je tam skvělý místo, pojď se podívat. Je tady tolik krásných míst k objevení. A samozřejmě doprovázejte na cestách i nás. K tomu stačí sledovat kanál Škoda Česká republika. Příště se vydáme na Jižní Moravu. Skoda. Simply clever.